hezký den přejeme všem tady ze studia, z pražského studia. Já vítám našeho milovaného Tomáše Borla. Ahoj Tomíku. Ahoj. Každopádně děkuju za hluboké pozvání, protože jsem rád, že jsem tady a že se vidíme, přátelé. Docela po půl roce, docela po dlouhý dobu, protože ty jsi cestoval a byl jsi v Polynésii. Ano, přátelé, já jsem se vydal na cesty a proto vám posílám polynéský pozdrav, Jorana, a je to takový fakt zpěvný a je důležitý si najít vždycky v našich příbězích čas. A ta Polynésie ve mně zanechala takovou krásnou hloubku nejenom té přírody, ale samozřejmě života lidí, protože jsme duše, které oblíkají ty přenádherné obleky různých barev pleti a nejenom pleti, kultur a tak dále. Takže my vlastně se stále navracíme a přicházíme a měníme různý místa. A mě vždycky zajímá, proč právě tyhle duše oblíkly tento oblek nebo tento, jak to funguje v mnoha zemích. A zjistil jsem jednu moc krásnou věc, že jsme na cestě, která je velice důležitá, která směruje k tomu, aby jsme začali vidět srdcem. Protože skutečně začíná věk, kdy se znovu máme začít. Já nazvu učit, aby ten byl ten translate pro ten mozek, ale já spíš by to bylo správně říct rozkvétat. Vidět tím srdcem. Začíná věk vidění srdce. A uvědomuji si, že všichni lidi na této krásné planetě si nic jiného nepřejí, než vidět srdcem, milovat se, rozdávat si lásku a být v tom štěstí. Nic důležitějšího, přátelé, není. Tomíku, když jsi tak cestoval, nechci to ani srovnávat Polynésii s Egyptem, to se nedá srovnat, to jsou dva úplně rozlišní světy. Ale vlastně na Polynésii, tak jako na, dejme tomu Novém Zélandu, je nesmírně vidět, jak moc tam fungovala nebo spíš pracovala kolonizace. To mi trhá to, až vidíš tady teď. To mi jaksi trhá srdce a v tom smyslu, že my v rámci našich vývojů dokážeme totiž napáchat obrovského množství zla. A jeden na druhým, což je vlastně ještě to vlastně nejhorší, protože si musíme uvědomit jednu velice důležitou věc, že každý příběh, každý lidský příběh, a nejenom lidský, je velice vzácný. A přicházíme na cesty právě pro tu vzácnost. A mně přijde velice děsivý to, že dokážu vlastně napadnout vlastně svého bratra, svou sestru, která přišla nebo přišel pro cestu života, šířit vlastně poselství o tom srdci a růst. A my mezi tím, aby jsme si vlastně v tomto pomáhali, tak se vlastně zabijeme a vraždíme a ničíme ty kultury. A tady přesně v té Polynésii, proto přátelé, neříkám francouzská Polynésie, ale řeknu skutečně jenom Polynésie, protože opravdu ty obyvatelé si tam prošli opravdu velice náročnýma věcma. Vemte si, kdyby vám vzal někdo veškerou vaši kulturu, váš zpěv, vaši duchovní cestu a vlastně začal vás vlastně materiálně vykořisťovat a vlastně zničil naprosto to, proč jste jako duše do tohohle příběhu vlastně vstoupili, proč jste právě naplnili tu cestu. Takže toto pro mě bylo fakt náročné a je vidět, že ty lidi, je 21. století, že se ty lidi snaží navracet vlastně k tomu původnímu vlastně, jaksi té původní kultuře, ale je to mnohem náročnější, protože jsme v rámci i systému pokročili velice daleko a dneska bych řekl, že se nenacházíme v dávných vlastně dobách kolonizace, ale musíme si, přátelé, říct jednu důležitou věc, ona nikdy neskončila.
Ona je novodobá. Ona kolonizace skrze konzum je velmi tak, tomu podobná, tak, že? Tak. A druhá věc, že vlastně ono, přesně to bylo dřív přizpůsobené tomu věku a samozřejmě my se pokročili do doby vývoje a vlastně my pořád kolonizujeme. Když ne jako celý civilizace a oblasti, tak minimálně každého jedince. A neustále. Protože vlastně, když ta duše přijde na tenhle svět, tak my už jí vlastně říkáme něco, co je jakási pravda. Že žít toto zaměstnání, jít touto cestou, to je ta jediná pravda, jediná existence. Přesto ta duše ale vlastně se zcela může lišit od toho, co je nám vlastně tím systémem říkáno jako jediná pravda. No a je to skrze to, že potřebujeme ovládat čas každého člověka. My potřebujeme diktovat každému, co má dělat. My musíme vytvářet hranice zákonů, aby jsme řekli, tohle ty můžeš, tohle ty nesmíš. Ale musíme si položit, je ten zákon pravda či ne? Na jakém základě je takovýto zákon stvořen? Je skutečně v pravdě, nebo jsem podlehl iluzi vlastně toho, že to je pravda a pravda to není? Takže my jsme jaksi přivykli k systémové složce a tam je jedna taková fatální věc, že mozek funguje na vlastně na nějakém biorytmu a času, kdežto duše a srdce ne. A to je proč vlastně my, ten systém má dobře vymyšlený, on zaměstnává hlavně to tělo a jaksi zároveň vytvoří určitou clonu mezi duší a srdcem. A já bych ještě tady řekl jednu fakt důležitou věc, přátelé. Dostali jsme na cestu jeden velice vzácný náhrdelník. Velice krásný náhrdelník z pera. Každý ho dostal. A jsou tam tři nejzácnější perly na tomto náhrdelníku. A to stav srdce, duše a duch. A srdce je vlastně spojovatel těchto stavu duše a ducha, protože v samotném srdci se nacházejí vysoké stupně světla a částice vlastně božství. A vlastně to srdce vlastně naprosto propojuje celý stav duše a ducha. Řekněme, srdce je stav božství, stav Boha. Jenomže vlastně, když oblíkneme to tělo, tak ten matrix vlastně na nás působí na mozkový úrovni a vytváří nám realitu o tom, že takto svět funguje. A vlastně zahalí vlastně duše a srdce do určitý fáze nevědomí. A my pak vlastně v tom vymílání toho mozku tomu všemu věříme. A tady je jedna věc, že velice důležitá věc, a je to mý přání, kdokoliv se bude dívat na toto video, tvůj život, příteli, nebo přítelkyně je vzácný. Právě, že se díváš i na toto video, ubíhá každá vteřina v tomto videu. A my jsme moc vděční v cestách k sobě, že právě tuto vteřinu prožíváte s náma. Že ji opravdu vnímáte a že se vůbec na tyto pořady díváte. Ale musíte si uvědomit jednu důležitou věc, že nikdy se žádná vteřina nevrátí. A je potřeba, abyste vnímali svou vzácnost času. Abyste nepropadali novodobému otroctví. Abyste nehnali jenom tělo někam, kde vůbec není potřeba. Ale abyste se zastavili a nechali skutečně žít svůj život duší, duchem a srdcem. Protože v srdci jsou ty nejjasnější komnaty světla. A ten náhrdelník nám každému byl dán. A vemte si, když, jako já mám tady tu krásnou polynéskou mušli, tak si představte, že ho máte stále na sobě a přesto byste ho stále hledali. Rozumíte mi, jak to myslím? Vy už ho máte. Ten náhrdelník jste už dostali. Je plný. Je to duše, duch a srdce. Už ho nemusíte hledat. Je třeba ho žít. Ano. Ale někdy je těžký najít tu cestu k sobě. Protože ta mysl, která je
odvedena někým jiným, dejme tomu systémem, programy, tak ona nám nechce umožnit pochopit a najít tu nejrychlejší cestu k sobě a tak někdy děláme velké okliky. Máš nějaký dobrý recept, nějaký návod na to, jak co nejpřímněji jít k sobě, ke své duši, ke svému duchu, ke svému srdci? Přátelé, vím jednu moc krásnou věc. Miluji vás a šířím k vám tu lásku, protože pro mě nic než láska není. Protože láska je skutečně vším. Nic mýho neexistuje než láska. A jak ty říkáš, to, co bych doporučil, vím jednu moc důležitou věc, že se vracím ze života do života, abych bádal. A zasvěcuji cestě srdce mnoho životů a mnoho cest. A vím, že vlastně srdce je skutečně mistrovstvím našich životů. Není jiného vzácnějšího šperku než lásky. Láska navlíká to ostatní. Láska žije to ostatní. A ty jsi tady zde mluvila o mysli. Mysl je velice dobrý zaměstnavatel. My jsme pak však mysli zaměstnanci. A to musíme změnit. Kdo je zaměstnanec a kdo je zaměstnavatel. Přesně. Takže je třeba vlastně v tom životě jít do skutečné přirozenosti. To znamená jít do podstaty své duše. Já to řeknu teď ještě mnohem hlouběji, protože se fakt blížíme do věku, jak jsem řekl, vidění srdce. Není čas ani nahrádky, ale skutečně čas milovat. Skutečně čas si pomáhat, nežít jen v konstruktu systému a v kalkulu systému, to znamená, co jenom mě vyhovuje, ale dát i svou vlastní oběť. Oběť toho, že dokážu proměnit svou cestu. Oběť toho, že jenom nejsem já, ale že jsme my. Oběť toho, že chci skutečně poznat to božství. Totiž my jsme se zapletli obrovsky do materie a materialismu. A jediný toto považujeme za jedinečnou cestu. Bojíme se, že o něco přijdeme, nakupujeme další byty, domy jako investice. Přesto jeden člověk vlastní desítky domů a přesto může svojí cestou místo dál kumulovat další domy, může přinést něco mnohem víc. Jeden člověk nikdy nespotřebuje ani tolik věcí. Takže myslím tím, skutečně se zajímat i o druhé, ale hlavně se zajímat prvotně o sebe. Protože jedině skutečná probuzená bytost v lásce je jistým stožárem světla, který přenáší tak nejvyšší toky do života, že nejenom mění svou vlastní realitu, ale mění realitu i druhých lidí. Takže má odpověď není jednoduchá. Je velice složitá, ale vlastně je jediná. Je to láska a opouštět věci malé a malicherné pro věci velké. Tomíku, jak já tě znám a znám trošičku tvůj příběh, tak ty jsi se vlastně na svou cestu dostal tím, že jsi začal být k sobě upřímný a upřímný k celému okolí, že jsi prostě otevřeně řekl, jak věci vidíš, jak vnímáš své potřeby, své pocity, jak vnímáš vnější svět. A když se ptáme to, jak se vůbec dostat k sobě, tak já si myslím, že bychom měli začít, nebo ten nejlepší začátek je tou upřímností k sobě a k okolnímu světu. I když třeba se jim to nelíbí. Přátelé, absolutní. Jsou první kroky. Absolutní upřímností k sobě, protože pokud můžeme, pokud milujeme sami sebe, můžeme skutečně milovat i druhé. Umět si přiznat vlastně ty chyby. Já třeba, protože dneska jsem měl vlastně sezení, takže hned vlastně po sezení jsem se přesunul sem. Co je, řeknu ze srandy, požaduji od svých lidí, kteří ke mně přicházejí, aby jsme byli fakt transparentní jeden druhýmu. Nechci žádnou lež, chci pravdu. Tak já jsem schopen sdělit o sobě naprosto všechno a je mi jedno, jak to kdokoliv použije.
To už je jeho věc. Já jsem čistý a nehodlám se ani zabývat tím, kdo si co o mě myslí, nebo co já jsem prožil, nebo ne. A jenom tak vpravdě můžu kráčet s tím druhým člověkem. Protože jestliže on vůči mě může být otevřený, transparentní a čistý, jenom tak dál se můžeme posunout. Jestli už budeme lhát sami sobě v těch začátcích, náš příběh nemá smysl. Ale hlavně do toho srdce se nedostaneš, ty se k němu ani nepřiblížíš, když žiješ ve lži. Ty vlastně si už nějaký, dejme tomu závěrečný fázi, že vlastně žiješ tu lásku, ale dostat se k té lásce znamená začít v pravdě žít, protože ta lež není cesta k lásce. Ne. A ono to ani spolu jako nespolupracuje. Nespolupracuje. Čili začínáme tím, že začínáme být opravdoví k sobě a pravdiví k sobě a ke světu. Přirozenost na přirozenost, autenticita na autenticitu, průhlednost na průhlednost, světlo na světlo. Ano. Nesmí tam vlastně zůstat nic. A spravedlnost. Spravedlnost. To je ta cesta k tomu srdci, víš? To je cesta k tomu srdci, protože už tam prostě neprojde nikdo. Protože do ráje se, víte, ráj je vlastně otevřený naprosto každému člověku. Tam je totiž úžasná, a teď se přibližím k tomu skutečně dobro a zlo. To božství, ten Bůh prostě nám dává vlastně na výběr, jestli vlastně on nás vlastně netlačí, jestli dá nám tu svobodu a budu si teda projektovat to zlo, nebo chci projektovat to dobro. Ale chci říct jednu důležitou věc. Víte, jak je dobro úžasný? V čem je úžasný? Dobro koná dobro a dobro vás nikdy nebude tlačit proto, abyste dělali dobro. Dobro je čistý a dobro vám nebude říkat teď konej dobro. Že dobro musí přijít jedině z čistý lásky. Dobro nebude říkat teď žij dobro, protože to už je nucený. Dobro musí být naprosto čistý, spontánní. Kdežto, že zlo je droga. Zlo vám ve své podstatě vás donutí se chovat jako zle. Ono vám nedá na výběr, ono potřebuje vaší energii a vlastně vytvoří vám i realitu, aby se to zlo stalo. Dovede vás na ty místa, aby se to zlo vytvořilo. A vlastně žije neustále na té energii vlastně zla. Pochopil jsem jednu věc, proč zlo existuje. Vemte si, všichni, co tady žijeme, zlo je obrovský generátor. A proč tady pořád je? Že ono nás vlastně dokáže chytit vlastně za cokoliv. Ono vyšle prostě tu energetickou vlnu, způsobí vlastně skrze vás se translatuje, takže vy na někoho to řvete. To je jedno, už jsou to třeba i banality. Ale ono už je natolik vygenerovaný, že ono má z těch válek a různých zločinů obrovský zásoby. A my ho vlastně furt krmíme. Když to dobro přichází v té čistotě, ono vás teď nedonutí. Tiše a nenápadně. Ono vám teď nebude říkat, teď musíš dobro. Protože tak, jak přicházíme Bohu čistě, tak, jak on je nám otevřený, tak on nás nenutí. On chce, aby jsme ho milovali. Ale milovali svobodně. Ne pod žádným podřením, že musím, že mě někdo k tomu donutí. Ano, není to žádný obchod. Je tam čistota. Když to vezluje vždycky jakoby ten obchod. Něco tom, za něco, tom, ano. Něco za něco. Já prostě se skrze tebe vyprojektuju a to zlo vykoná. Když to dobro tiše vyčkává, jestli člověk se podívá, řekne, dobro, můžeš vstoupit do mýho života a já tě budu svobodně vykonávat. Když to zlo vtrhne a otevře dveře a veme si vás celý a nebude se ptát na to, jestli ho chcete prožívat nebo ne. Ale prostě si vás veme. A to je rozdíl mezi dobrem a zlem. Proto vlastně, aby došlo vlastně ke skutečnému míru, proto jsem nazval věk vidění srdce, celé lidstvo, a nebudu mluvit o lidstvu, protože umíráme, nebo neřeknu umíráme, přátelé, ze života do života, takhle, jo? Nebudem tomu říkat prostě, víte co, zvláště jak i tady dneska sedím, já musím říct, že nebe existuje. Dostal jsem v životě tolik důkazů o božím životě, o nebesích, o nádherných světelných bytostech, o naprosté inteligenci, že nemůžu nikdy již pochybovat, ale mý poselství, můj život, to, kdo já
tady teď sedí, i když tady vlastně nesedím, že paradoxně já se na nás dva dívám ze zhora a to je ta sranda, protože tohle je jenom taková, vždycky si říkám, ježišmarja, to jsem fakt takhle potetovaný, jo. Že to vidím přátelé z jiného úhlu, jo. Že vidím to s tím, tak se tomu vždycky bavím. A je pravdou, že máme výjimečnou a krásnou cestu a je důležitý, že to nebe nám jde naproti. Chce se vlastně zobrazit každému člověku. Jenom ten člověk musí dát šanci to prožít. Já myslím, že jsme zaprodali obrovsky naše životy za něco, co nám vlastně ve své podstatě vůbec cestám nenáleží ani nepatří. Zaprodali jsme za všechno, co je vlastně velice krátkodobý a zapomněli jsme na to, co je skutečně dlouhodobý. Zapomněli jsme na naše skutečné stavy, zapomněli jsme na naše skutečné lidství, zapomněli jsme na to, že jsme reinkarnující se bytosti, které oblíkají různé kabáty, že jsou tady krásné světelné bytosti, že nebe tady vlastně je s námi právě v tuto chvíli. Ono vlastně není nahoře, ono je tady. A řekněme, srdce je tím klíčem, je rájem. A já jenom vlastně jsem chtěl říct tomu, že ráj je otevřený každému, ale dokážete si představit, že když je tam tolik krásných světelných bytostí, aby tam přišlo zlo. Ten Bůh to má krásně vymyšlený. On dává šanci každému, úplně každému, ale musí každý člověk pochopit, že tam ze zlem prostě přijít nemůže, protože to je ráj. Obzvlášť, když by se mu tam tomu zlu vůbec nelíbilo. A nelíbilo se mu tam. Takže co by tam dělalo? A já jsem právě to video nazval Božská hmota. A já jsem si uvědomil jednu věc. Přátelé, já teď opravdu mluvím vážně. Prosím, vystupte z těch vězení života. Zkuste se podívat ne ze svýho rozumu, ze svý mysli, do každodenního vašeho života. Že třeba ten zrovna váš život není ten skutečný příběh té duše, toho srdce. Že jste jenom prodali svoji hmotu, že jí sice žijete, ale že žijete jí jen krátkodobě. Božská hmota je to, že to božství nám vlastně dalo ten vzácný náhrdelník, který v sobě obsahuje vlastně samotné bohatství. Největší bohatství světa. A skutečně rozšířenou realitu. Skutečně, jak si pochopíte, že skutečně ve svém životě můžete měnit všechno. Srdce má ty nejvyšší substance světla a obsahuje nejvyšší božské světlo. A vemte si, jako když vám dá někdo náhrdelník, řekne, tady máš na cestu ten amulet, prosím, v tomto amuletu je ukryta veškerá věčnost, všechno to, kdo skutečně jsi. A vlastně to jsme dostali. V tomto šperku vlastně žít je to, proto to nazývám božská hmota, že všichni vy, co se trápíte ve svých životech, věřte, že je lék na vaše utrpení. Je utrpení, na každý utrpení a na každou cestu je vlastně lék. A je to znovu ta láska, která rozšiřuje naprosto tak tu realitu, že ji vlastně mění. Já za tu dobu, za x reinkarnací, dneska jsem se o tom bavil zákulisí, já jsem v Čechách poprvý a jsem moc rád, že jsem si vybral Českou republiku, Prahu, protože opravdu zde se sjednocují velké věci. Opravdu sem přicházejí duše, které budou působit změnu v celém světě. A to už se i vlastně děje. A je tomu taky přikládat, i znáte mě, že já jsem vychechtanej a radost je mojí součástí, ale dneska mluvím i s hloubkou a vážností, že opravdu je čas, kdy vlastně dostáváme do toho příběhu jasnou informaci, jasnou energii o existenci vlastně srdce a že je potřeba už jako lidstvo se vlastně zvednout. Proto je vlastně teď běží obrovský katalyzátor ve všech vlastně směrech. A máme vlastně, jako víte, co je nádherný? To božství, ten šperk rozsvícuje. On vás volá. On vás volá k hybný síle.
On vás volá k návratu. On vás volá k lásce. On vás volá k tomu, abyste pochopili, že jste tak nekonečná bytost, která dokáže proměňovat svoji realitu. Vy si myslíte, že v životě nemůžete změnit nic, protože vám to říkáno. Vy si myslíte, že musíte být chudý. Vy si myslíte třeba, že musíte dělat celý život tohle. Přesto vlastníte jeden z největších klíčů, který nemá ani matrixový pole, ani systém. Vlastníte nejvyšší částice božského světla, který tuto realitu naprosto roztrhnou. Proto božská hmota, a ty mě znáš, přátelé, žiju už tak dlouho v plnosti a štěstí. Mí štěstí se však nezakládá na žádném předmětu vnějším. Jsem plný díky božství a Bohu. Ale vy musíte nejdřív opravdu se odevzdat a milovat. Musíte projevit velký stupně lásky. Otevřít se a zasvětit život něčemu mnohem vyššímu. Pak se ty věci začnou dít a skutečně rozšíření reality se začnou dít, protože se stanete velkými mystiky v té cestě. Poznáte nekonečné oceány srdce a zjistíte, že každá kapka toho oceánu jsme my všichni a že spolu dokážeme vytvořit velké božské dílo. Můžeme naplnit všechno. Uvěřte právě to a v to, že váš život se může změnit v jakoukoliv chvíli. A že hmota záleží jenom, jak vibrujete. Všechno určuje jenom vibrace. Čím vyšší částice světla, to nižší všechno padá. A vy najednou žijeme ráj na zemi. My nemusíme čekat na ráj na nebi. My vlastně tou vibrací vyrušíme to pole a rozšíří se skutečná realita pravdy. Nemusíme žít ve stínu. Můžeme žít na božském slunci. Tak prostě to je to, co nás bude v nadcházejících letech provázet. Láska, láska. Protože my jako duše jsme se obrovsky přiblížili k novému věku. Není cesty zpět. Jenom cesty dopředu. Není možný jít nazpět, protože už se udělali tak gigantický a obrovský kroky k tomu, že z toho božství vlastně nám je mimořádně pomáháno. A jsou otevírány mimořádné věci, aby každá bytost dosáhla skutečně štěstí, aby jsme pochopili, co je štěstí. Protože víte, co je sranda? Že my můžeme být permanentně šťastný. To není o tom. Tohle je jenom hra, že vám někdo řekne, že je tady smutek, štěstí. Je to jenom proto, že jsme podlehli té nepravdě. Protože ve skutečnosti jsme jenom čistý, ryzí bytosti, které se zapletly do moc různých her a my už je nepotřebujeme hrát, protože proto, abychom se skutečně všichni posunuli, musíme si povídat tím srdcem. A já si vážím dneska, že znovu tady jsem, a protože nic není důležitějšího, než žít pro to srdce. A proto já se vždycky vydávám jako ten badatel a řeknu si, tak z jaké strany ještě prozkoumám to srdce. A vím, že to je jediná cesta, pro kterou stojí za to žít, pro kterou stojí ne umírat, ale zase žít na té druhé straně. Protože i v tom srdci si odnesete skutečný vědomí. My nemusíme zapomínat to, kdo skutečně jsme. My dokážeme už dneska si přenést vědomí, který je plně vědomý a který si je zcela vědomo svý trvalý existence. Vy nemusíte vůbec zapomínat na to, kdo jste byli. To je právě už ten vysoký, myslím v tom pozitivním smyslu, už je ten vysoký vlastně život, ke kterému vlastně všichni spějeme, ale zaslouží si prostě naší hlubokou pozornost. A srdce je tím skutečně fakt mistrovstvím. My vlastně přicházíme skutečně k mistrovství, kdy se roztáhnou křídla. To srdce vás nese
A vy jste v absolutní lehkosti a důvěře, protože božství Bůh vás nese a vy nikdy nepadnete. To jsou už takový skutečný vysoký vibrace, které existují. A to, co je hmotě, tohle je to tělo a já se tomu furt směju. Jsem šťastný, přátelé. Buďte šťastní, protože a přepněte to, co si myslíte, ve skutečnou pravdu. Miku, někteří možná na druhé straně obrazovek si říkají, no já mám tolik problémů, nemocná maminka, já nevím, dítě problémové a v práci vypadá, že mě vyhodí, nebudu mít na nájem. V tom praktickém životě, co poradíš takovému člověku, který ti řekne, já mám tolik problémů, já vůbec si nemůžu dovolit být šťastný, šťastná. Tak otevíráme 13. komnatu. Přátelé. Že my jsme v období, kdy opravdu těch problémů je víc než je, ve společnosti. Je. A je to pravda, ale na druhou stránku je to tím, že vlastně my si máme uvědomit. Já si myslím, že jedna věc je tady velice důležitá, že čím víc to tlačí, tím víc máme vlastně si uvědomit, že to nechceme žít. Myslím, že někdy ten tlak toho, ano, že na mě něco tlačí, je výzvou k tomu, k té změně. A někdo prostě... Ano, ukončit, vystoupit vlastně z toho. A někdo bohužel to přežene a žije v tom tlaku a buď se stane tím alkoholikem, nebo čímkoliv jiným a vlastně nevystoupí z toho, protože třeba na to nemá tu sílu. Přesto chci říct jednu věc velice důležitou. Já to řeknu ještě jinak a mají to všichni, ale ve svým podstatě stejně. Já jsem si přinesl to vědomí, že od malička jsem věděl, co. Já myslím, že to je ještě jedna věc, když víte, jakou máte jít cestou. Ano, co chceš, si věděl. Víc. Já jsem věděl, co chceš a rozhodně, co nechci. Ano. Takže znát sebe, ano. A to znamená, ale ano, na všech těch úrovních. Přesně. Nejenom jako tělesně. A to je vlastně určitým způsobem i do nějakého klidu a skutečně se zastavit a skutečně jakoby prostě vnímat se. Ano. Jenže většina lidí má ten pocit, že jak vlastně vstoupíme vlastně do toho života, že život je jenom vlastně tohle a že já to jinou cestou spravit nemůžu než tou dosavadní, protože už jsme zapadli vlastně do tolik, do té hrubohmotné cesty, že nevidíme, že by mohlo být jiný vlastně jako cesty. Ale já to řeknu, protože jsem vědec a badatel toho srdce, protože já se jej řídím jenom cestou srdce a duše, ducha, já jsem vždycky všechno praktikoval. Já prostě to, co přišlo z hora, jsem uvedl vždycky dole do pohybu. To znamená, že třeba dám příklad, tak asi je doba, kdy spoustu třeba lidí trpí na hmotě. Mm-hmm. A ještě teda bych řekl, že peníze prostě nás nejsou boží peníze. Jo? Ještě bych tady řekl jednu věc, to není boží záležitost, to je záležitost lidská a je to záležitost vlastně jako Matrixová. Ale jde na ní vyzrát, aby vám ve své podstatě vlastně fungovala. Jde vlastně o to, že nám je vlastně furt dáván strach. My se vlastně naši cestu neustále snižujeme, ponižujeme. Já nedosáhnu v tomhle životě toho tolik. Ono jsou to banální věci, ale nejsou to banální věci. Takhle bohužel v tom Matrixovém poli to vlastně funguje. Takže vlastně si tam furt predikujete vlastně cestu, že si buď něco nezasloužíte, nebo nějakým způsobem tohodle nemůžu dosáhnout. Vlastně neustále je tam vlastně to podceňování samotné lidské bytosti. A proč? No otroka prostě potřebujete. Ono jako, aby na tom poli někdo mohl pracovat, tak prostě potřebuje toho otroka, který bude pracovat buď za žádnou mzdu, a nebo ve své podstatě jako za nula, protože ho zotročím a ho tak zotročím, že mu dám vlastně jenom to jídlo a vlastně mu řeknu, to je v pořádku, to je totiž skutečná pravda, kterou žiješ. Takže vlastně tam obrovská manipulace. Vlastně od začátku jsme manipulovaní prostě do něčeho, že tohle je ta skutečná pravda. No a já vlastně, a ještě se pak vrátím k přání duše, a já jsem prostě všechno jako ten vědec a mystik a badatel, zkoumám frekvence vlastně srdce, na jakých základech vlastně fungují, nakolik skutečně proměňují tu realitu a jestli vlastně vůbec dokážou uskutečnit ty věci a převíc je přetranslitovat je do hmoty. Teda to znamená, že z vysoké úrovně
částice božského světla naprosto změní a zneutralizuje vlastně matrixový pole, zneutralizuje vlastně hmotu, tím pádem vlastně jedu na vyšší vibraci a vy vlastně vyrušíte celou vlastně tu rušičku a vlastně můžete dosáhnout v tom životě vlastně všeho. Tím chci říct, že když si řeknu, já jsem dlouho žil vlastně extrémně poustevnicky a z duše jsem cítil, je to to přání té duše, protože všichni chceme něco hezkého. Takže jsem opravdu několik let vlastně jako meditoval, žil jsem jenom vlastně úplně prostým vlastně životem a tak dále. Všem jsem poskytoval všechno tak nějak prostě. A pak jsem si vlastně řekl, že je čas mýho bohatství, že se ho vlastně zasloužím. A přesně v ten moment, jeden z těch aspektů, prostě jak pracovat s hmotou, třeba protože vy nemůžete pracovat s hmotou, pokud jste na úrovni samy hmoty. Jestliže máte nižší vibraci, anebo stejnou vibraci jako hmota, nikdy vám to fungovat prostě nebude. Protože je ta vibrace buď nízká, nebo stejnojmená a tím pádem se jenom v tom třete a vlastně neustále narážíte. Ta vibrace musí být vysoká, světelná, nezjištná. A já jsem si prostě řekl, že... Taková mistrovská prostě. Prostě mistrovská. No. Ano. Já bych neřekl. On se hodně plete ovládání reality, já bych dokonce spíš řekl používání reality. Mm-hmm. Takže začnete chápat, jak se dá tato realita používat k tomu, abyste mohli v ní perfektně fungovat. A já to třeba řeknu prostě tak, že jsem si řekl, teď budu v té hojnosti a prostě doslova jsem si vlastně jakoby zadal ty věci. A ve svý podstatě, když to řeknu, prostě plyne mi všechno a jsem v hojnosti na všech vlastně jakoby úrovních. To znamená, ale není to tak, že zároveň vlastně na tom lpím, ale je o tom, že chápu principy vlastně duše jako její jedinečnost, jako srdce, protože my jsme zcela jiný od toho, co skutečně žijeme. Nám byly vlastně to vědomí, nám bylo sundáno úplně dolů, a vlastně tím my si myslíme, že my nic jako nedokážeme, že my nic nedokážeme změnit. Když si vím, kolikrát zřejmě si taky, když si měla lidi na svých sezení, ale děti řeknou, ale tohle já přeci změnit nemůžu. Teď já jsem takhle zvyklý, já můžu z tohohle bodu 0 dojít do bodu plus 10. Protože tam je tak zarytý to přesvědčení, že jsem neschopná, neschopný, že přeci takhle je to daný. A nebo že máme v životě hodně omezení. Jo? No, a omezení. Dejme omezení. Tomu, že materiální omezení, nebo mě to třeba, že je ve velmi početné rodině, takže to bere i omezení, že vlastně žijem v nějaké komunitě nebo v větší rodině a tak nemá čas na sebe. Ano. Těch omezení může být mnoho. Jo, a říkáš krásnou vlastně věc. Je to rozhodnutí každého člověka, pro co se vlastně vydal i na tu cestu. To znamená, jestliže někdo má ty 4 děti, věřím tomu, že to má mnohem náročnější, ale na druhou stranu on se pro tu cestu jako rozhodnul. Mm-hmm. On ji přijmul, takže je, a myslím si, že to... A že se to dá i zkombinovat, viď? A dá se to hodně zkombinovat. Ano. A zase... Myslím... Čili neexistuje nejde, všechno jde, jenom se musí hodně chtít. Vlastně řekl bych, že dokonce není nic, co nejde. Přesně. Protože zase... A to je ta božská hmota, že se dá s ní pracovat, jak je jako božsky dáno. Že když ty se rozhodneš, že vystoupíš z té nebožské hmoty a že prostě chceš žít jinak, chceš fungovat jinak, ano. Tak to všechno funguje. Já jenom jsem chtěla divákům trochu zprostředkovat skrze tebe, že když začnou jednotlivými kroky, které jsou nesmírně důležitý k tomu cíli, o kterém ty mluvíš, jo, tak se to všechno dá. Za prvý, když máš záměr, jak ty jsi říkal, je třeba vidět, co chceš, musíš mít záměr, aby si věděl, z čeho máš vystoupit. A... Za druhý, musíš potom být k sobě opravdivý a upřímný, aby si vůbec tam došel. A hlavně jakoby jednou z nejvyšších frekvencí je milovat. To prostě láme naprosto všechno. Láska je vlastně skutečně mistrovstvím, ale není to jenom ta, jako nepředstavme si, že to je jenom o tom, že milovat, láska je vlastně stav božství. A v tom je možný vlastně všechno. A vibrace je natolik vlastně silná, že ona vlastně tu hmotu natolik zjemňuje, že vlastně za života můžete žít tak nekonečnou spokojenost,
tak nekonečný štěstí, tak nekonečnou lásku, že nic jiného není. A vždycky se mě takhle prostě i lidi ptají, na teď, jak jsem byl třeba na té Polynésii, vlastně k čemu vlastně se takhle rozšiřovat? Proč bych se měla vlastně jenom zabývat, když já mám tady vlastně ten život? Tak právě proto, abyste si ho vlastně zkvalitnili, abyste skutečně žili vlastní životy. A ne, protože pak se stane jedna věc, to mistrovství není o jednom člověku, ale mistrovství je o celé té společnosti. Mistrovství jednoho jedince otevírá mistrovství všech lidí. Tak já to můžu doplnit, ty poslední kroky, ty závěreční kroky k tomu opravdu milovat. Nejenom teda být pravdivý, upřímný k sobě, ale vlastně skoncovat s těmi největšími překážkami, které jsou na cestě k lásce, a to je kritika, srovnávání, posuzování a souzení. Když tohle člověk překoná, přestane cokoliv kritizovat, kohokoliv kritizovat, srovnávat, soudit a posuzovat, tak už je v tom srdci. Ale ty jsou nejtěžší ty překážky, protože ta lidská mysl k tomu neustále inklinuje, neustále nikdo chce soudit. Jo? A já vždycky, když třeba se mi to stane, tak si řeknu, neznáš souvislosti, nesuď. Jo? Samozřejmě i třeba se někdy vyjádřit, třeba se vyjadřujeme k tomu, že teda to, co se děje ve světě, není úplně jako veselý. A to je lidský a normální, ale k tomu neustálému soudu, neustálý kritice, to jsou ty největší překážky, tomu poslednímu, tomu otevřít to srdce. Tak. Jak s tím přestaneš, miluješ. A tam je ještě jedna věc, že vlastně musíte ještě uvědomit si jednu věc, že srdce je začátek. Srdce má, ale i konec. I konec. Srdce má vlastně množství vibračních komnat. Od těch nejnižších skutečně až po ty božské vlastně stavy. No. Takže vy se vlastně v tom srdci rozvíjíte dál. Ale teď jsi mi připomněla závěrem, že vlastně teď jak mluvíš vlastně o různých těch závistech a tak dále, a já jsem... Další věc, závist, jo, závislost. Jsem mocná! A to je přesně o tom, protože ano, my rádi závidíme, my vidíme jenom špičku ledovce, ale nechceme vidět to, co člověk má pod tím. To znamená, a teď si krásně řekla, ta závist je snad jedna možná z nejhorších lidských vlastností, protože já teď, jak jsem byl na Polynésii, řeknu, 99,9% lidí prostě úplně se mnou cestovalo a přálo mi vlastně obrovský štěstí a vůbec pro mě bylo, a jsem měl slzy ve voku, že vás sledují lidi a oni sami se třeba na ty místa nemůžou dostat a píšou ti, jak jsou vděční vůbec za to, že jim zprostředkováš to, že to dáš třeba na ten Facebook. A to je pro mě nejvíc, protože já, kdybych mohl, tak těm lidem to přivezu domů. Protože si vlastně vůbec vážím, že vlastně ti nezávidějí, že prostě vlastně ti řeknou děkuju, že jsi mě aspoň prostřednictvím kamery na tohle místo vzal. Ale pak samozřejmě v niánci se vyskytnou lidi, kteří ti začnou psát, kde beru takové finance na takhle vlastně extrémně vlastně, řekněme, drahý vlastně cesty, že si žiju moc šťastně a vlastně dobře. A já říkám, je to skoro 22 let vývoje a teď někdo se proklik na moje stránky a já tam mám tempo, jsem si dovolil žít tu hojnost, takže opravdu tam lidi najdou sezení od tisíce korun, ale až po 3 miliony. A věřte, přátelé, že nemám problém prodat ani to sezení za 3 miliony. A je to tím, že kdo mě zná za těch 20 let, tak si ten velký okruh nebo smaragdovou cestu z lásky koupí, protože ví, že to mám naprosto čistý. A znají můj příběh, který je pod tím ledovcem. Nevidějí jenom o tom, jestli já jsem teď šťastný nebo úspěšný. Já jsem byl vždycky. Jestli jsem měl čtvrtku chleba, nebo čtvrtku jogurtu, anebo mi tekly na účty 100 tisíce. Je mi to jedno, protože peníze vám nikdy neodstranějí deprese, na to nezapomeňte. Peníze vás ani nikdy nevyléčejí. Peníze vás neudělají šťastným a trvalým. Peníze vám nikdy nepřinesou spokojenost. Je to forma, že mám zkvalitněj život, ale duchovní cesta, ten Bůh vás vyplní skutečnou láskou, skutečnou pravdou. A tím chci jenom říct,
že někdy lidi chtějí vidět jenom závistivě to, co ty děláš a vlastně závidějí ti, že oni toho nedosáhli. Ale nevidí taky 22 let práce, který vlastně předcházelo jako předtím. Tím chci říct, že všechno je v naší realitě možná a ten, kdo nejvíc závidí, ať si to vlastně taky zkusí. Je to x let odříkání, ano. X let nekoneční práce. A ty pracuješ stále hodně. A já pracuji. V podstatě, co třeba někteří tráví víkendy venku v přírodě, tak ty pracuješ neustále, dopoledne, jo. Odpoledne, večer a ještě o víkendech. A co já ti znám? A hlavně jako říkám, to není vůbec žádná reklama, já ji nepotřebuji za těch 22 let, protože myslím, že kvalita je to, že opravdu o ty lidi dobře pečujete. Opravdu je dostanete do bodu, kam je máte dostat. A to je pro vás vlastně to velkou odměnou. A ty, jestli tam někdo vidí 100 000 miliony, je to jenom pro mě cesta, ale vlastně ta vizitka je to, kdo vy skutečně jste. A to, že ty lidi k vám z lásky vlastně přijdou a nesoudí vás potom, protože vás odmění za tu cestu. Oni vám řeknou, oni ti řeknou, víš, já ti děkuju vůbec, že jsi s námi našel ten čas, protože pro mě ta hmota teď není tak důležitá a já se chci hlavně vyvíjet. Takže chci jenom říct, nebuďte závistiví. Přejte každému všechno. Ať má každý člověk více nebo málo. Zaslouží si to. Zaslouží si, každá lidská bytost si zaslouží svůj žolt. A hlavně nikdo nezná souvislosti. Nikdo neví, že ty jsi v minulých životech byl velmi chudý. Žil jsi v chrámech, žil jsi v klášterech, trpěl jsi hladem, zimou. Tak letos to, jak po tom životě, to není tak hrozný. Trpěl jsi hladem a že poprvé po dlouhé době, po mnoha inkarnacích, protože ano. Koukám, ano, ano. Tak si žiješ v hojnosti. Žiju. A protože ty lidi neznají souvislosti, proto já říkám, ano. Kritika a posuzování ano. Fakt je obrovská překážka ano. Před tím srdcem, protože dokud neznáte souvislosti, nemáme právo soudit. Ale víš, co je krásné, vás takhle uděláme takhle. To takhle skvělé. Ale víš, co je vlastně na tomto vlastně krásného, ano. Že prostě ty, to se vracím i k té hmotě, ty, když se pro něco rozhodneš a seš i ty úrovni božskosti a světla. Ten Bůh ví, že vůbec na tom nelpím, že mi je to vlastně jedno. Určitě. A chci jenom říct... Ale to je výsledek mnoha inkarnací, který si na sobě tvrdě pracoval. A to je výsledek mnoha vlastně práce vůbec vlastně ano. Na tom člověk nevisí. To nemáš zadarmo. Ale o to víc vám to přichází. Tím chci říct, abyste měnili svou polaritu, realitu, věřili, že všechno, co si v životě přejete, se může zdát. Můžu děkovat Bohu. Co jsem si v životě kdy přál, z té čisté podstaty, vždycky se to stalo. Ano. Přejte si svý krásný životy, objímejte se srdcem, nevidíte jen systémově, ten má tamto. Žijme skutečně láskou. Zapomeňme chvilku na ty své osobní bytosti, kdo my jsme, co nás charakterizuje. Ale vystoupejme na to, a chovejme se čistě lidsky. Tím ten svět bude hezčí. Věřte tomu. Mějte se krásně. Přeju vám krásnou cestou životem. Fakt se mi chce až brečet, protože miluju. A řeknu, zase polynésky se tentokrát rozloučím. Maruru. Maruru, přátelé, děkuju. Miluju vás celým svým srdcem. Děkuju za každou lidskou bytost, která chodí na tuhle planetu. A věřte, že máte všichni obrovský potenciál na to, se rozvinout do těch nejkrásnějších květů. Že každý tu šanci má, ať se nachází. Třeba i obrovský dole, že se mu říká, z tohohle se vyhrabat nemůžu. Ale i krásná rostlinka vychází ze země, pne se za sluncem, vykvete, má přenádhernou vůni. A tu vůni šíří dál jako to srdce, které vyzařuje tu lásku. Krásnou cestu. Čau, čau. Děkujeme. Ahoj. Ano, krásnou cestu do srdce, k srdci, se srdcem. Miluju.